Takže ahoj, vítám vás u představení hry Call of Duty Modern Warfare 2. Takže já jsem si tohle z toho hru stáhl, dá se aj najít kreknutá. Takový online. Si trošku poupravil, to je konkašle. Server list. Najdeme si nějaký stání. To tak jediné, co aspoň trochu umím. Takže načítá. Ale já tam dodám pěkně zpracovaná. Mně se docela líbí. Hraju dlouho. Když vynechávám to, jsem tam hraju volno. Se tím myslím. Shiftem se sprintuje. Tady jsou všichni do prdele. Já jsem poslední, ne. To ještě jsem. Dva. Dobře. No, jsem tam to chytal nějaký lagec. Co jsem tam? Často. Sakra, co to bylo za lag? Nesnažím tu novou aktualizaci, fakt. Je to no. No, jako hrát do ostatní. U ní nebyla. Zase. Se třema? Do prdele. Co tu jíbal? Nejde to po mně střílet. Tak vědět, kde je, že? Tak.
To są hajzly. A sejmy rybí, no. No, tak to je asi všechno ohledně téhle z té hry v multiplayeru. Asi vám za chvíli přinesu i singleplayer, protože ten taky celkem stojí za zmínění. Ten se dost líbí, na rozdíl od těch ostatních multiplayerů. Takže mějte se pěkně a čekejte na další videa.